Na vítězství juniorky v poměru 4-2 nad Jabloncem se dvěma brankami podílel forward Kuba Šípek. Kubo, blahopřeju ke dvěma brankám k vítězství. Děkujeme. Jak se ti dneska hrálo? Tak hrálo se mi dobře, jelikož jsem v Opavě nastoupil na nějakých 30 minut, takže jsem vlastně byl rád, že jsem můžu zahrát za juniorku, trošičku to dohrát. Jsem rád, že jsem pomohl klukům k vítězství a přispěl dvěma góly. Jablonec je v juniorce vzadu v tabulce, byl to nějaký lehký zápas dneska? Lehký zápas určitě ne, tady ty zápasy, když to řeknu blbě, jsou nejtěžší s takovýmahle týmama. Jablonec nebyl vůbec špatný, na balónu byl vynikající. No, my jsme měli štěstí, že jsme dali brzo gól a kdo ví, jak by se to jinak odvíjelo. Pak sice jsme dostali blbě ze standardy gól, kde jsem se asi špatně domluvil s naším gólmanem Vískem. Naštěstí jsme to obrátili, kluci zamakali a 3 body jsou doma. Děkuju, no a hlavně přidáš 3 body a nějaký gól taky příští týden proti Znojmu Záčku. Díky a ahoj.